Takže čus lidi! Já vás vítám u mojeho prvního videjka. A bude tohle video budu věnovat hře Left 4 Dead 2. Přemýšlel jsem už o tom dlouho, že bych začal natáčet a že by tohle mohla být jako moje první hra. A ještě se chci tak upozornit a omluvit za to, že mám zlomenou pravou ruku. A možná to míření nebude úplně dokonalé. No, ono by to nebylo ani kdybych tu ruku neměl zlomenou, kdybych měl v pohodě. Mám ji v dlaze, takže ale můžu hrát na myši. Takže za to se omlouvám předem, že to nebude když tak přesné, nebo jo, za to se omlouvám. Takže já budu teďka potichu a podívejte se ještě na část ukázky. This is some grim shit we got ourselves into. Who the hell was an evac station? Up 30 flights of goddamn stairs. Come on, Coach. Maybe the helicopter. Maybe it's made of chocolate. Hey, where is everybody? Hello? Oh, this is not happening. Anyone here? This is not happening. This is not happening. Aren't they supposed to be saving our asses? Looks like there's been a change of plans. Stop the bombing run! It's got me! Holy shit. Hey, kill all sons of bitches, right? I have not come this far to die now. Tak jo, doufám, že se vám ukázka líbila. A můžeme se asi pustit do hry. Jako jinak... co můžeme udělat jiného? Pro začátek si dám hru pro jednoho hráče. Dám si Decenter. Jako úplně první misi. Dáme si... ne, nechci pro pokročilé, já chci náhodně. Nebo normální, tak. Postavu dáme Alice, takže to je ještě moje... A teď jsem to zrušil, tak to se omlouvám. Je to moje nejoblíbenější postava, tak jo, můžeme to zapnout. Je to moje nejoblíbenější postava, nevím proč. Nějak jsem si oblíbil. Ale nebojte, jsem na holky. Ne. Takže jako předem, jak jsem říkal, takže předem se omlouvám za to, že bych nějak špatně možná mířil nebo tak. Ale udělám vám možná radost jednou věc, jestli tady bude možnost. Udělám vám pánvičkové solo, nebo kytarové, jestli bude možnost. Tak jo, jdem na to. Tady si vezmeme sekerku, jestli bude. Tak jo, už tam vidím sekerku. Tak jo, můžeme jít. Tohle, vezmeme si sekerku. Tohle asi, jak vypadá, tak to je Glock. Máme sekerku, potom si vezmeme tam tohle tu. Tak jo, pojďte za mnou, hoši.
trošku ti pravíme skin, obličeje. Au. Tady je, super. Tohle jsem doufal, že tu bude. Tady ta katana. Protože to je jak samuraj. Je, tam smoker zrovna. A zrovna mě chytil. Tak to není vůbec dobré. Fuj, kouř. Tak jo, máme jednu pie bombu. To je taková dost dobrá věcička. Když ji hodíte, tak ona začne pípat, ta bomba. Je, teď nás naskočil Hunter. Ona začne pípat, ta bomba, a přiláká to všechny zombíky. A tím, že je to bomba, tak oni k tomu vlastně přijdou a ono to buchne. Takže asi tak. Je, teď. Aha, super. Musíme tady po okně. Ne, oni vzali adrenalinu. Jo, oni vzali adrenalinu. Tady bude jeden v okně. Tady nemusím vlastně jít, ale tak. Papa. Ahoj. Je tam nějaký zombík, který je. Je, ahoj. Tak jo, tady by někdy měli. Ne! Se lekl, že spadnu. Ukážu vám, co se stane, když spadnete. Jenom takhle, když třeba vypadnete na okraj. Tak on vás vlastně tak chytne na okraj. Tak, tady to trošku vysekáme zase. A tak jo, a teďka bych možná vám mohl ukázat, co dělá ta pie bomba. Tak jo, hodím ji tam dolů a teď, když je tady nával zombie, tak ho tam hodím. Vidíte tam, jak to začalo červeně blikat, tak oni tam skočí, je to přiláká a ono to bouchne. Ještě vám ukážu, co dělá Boomerova žluč. Nádhera. Pěkně vystřelili. Uděláme to tak, že to zase shodíme dolů. Ono se to tak rozbije. Jsou to vlastně zvratky, abych to řekl takhle, tak jsou to zvratky Boomera, co je takový infikovaný zombie. A já tam ani skáčou prostě dolů, protože je to strašně má rádi, mají rádi tady tuhle žluč. A prostě si řeknou, je super, tak to jdeme tam. A oni vlastně jak skočí, tak se zabijí. Takže je to dobrý. A teď je tady Spitter. To je moc hnusný. Ona je taková chrlíčka vlastně. Když ona umí chrstnout, tak ona je vlastně anorektička. A ona jak pořád zvracela, tak si vybudovala takový nějaký, nevím jak tomu říct, ale že zvrací kyselinu. A není to nic příjemného. Teď se na nás rozběhnou, doufám, že zabijí. Tak to se mi líbí. Když ke mně dojdou, tak jsou mrtví. Aha, za mnou byl smoker, tak to díky. Jo, tady je adrenalin, tak vám můžu ukázat, co to dělá. Ja, dobře, vezmeme si pistolové duo. Ne, pomoc. Tak to za to jsem nechtěl. Je tam zrovna Hunter. Dobré. Hunter je taky hnusný zombie, který na vás takový parkourista, dalo by se říct. A tady vám ukážu, co dělá adrenalin. Vpíchnete si ho do sebe a když je tam nějaká horda zombie, tak se tam můžete líp prodírat. A prostě jste víc takový rychlejší i odolní, dalo by se říct. Vezmeme si tu motorovou pilu. Si trošku užijem. Tak jdem. Je, tam je zrovna Boomer. Tak ten se mi nelíbí. Tak to počkejte, tak tam hodím dozadu ten. To nejde, dobrá, škoda. Tak jo, já tam jdu. Tady je trošku pořežené. A trošku krvičky. Je, tady je Boomer, no super. Tak to se nám nehodí. Tak to nás vážně se nehodí. Protože dívejte, když vás pozvrací takhle ten Boomer, tak
na vás se rozběhnou všichni zombíci a řeknou si tak proč ho nespapat? A takhle to asi nějak funguje jakože. Jako, zapne výtah. Nejde to pořádat? Nejde to pořádat. Sorry. To jsem nechtěl. No, teď se seznamují vlastně. To je úplně první mise. Teď nezdá se vám to, nebo není to nějak, že to je špatný obraz, ale je to takhle vážně chválně. Je to tak udělané. Protože je tu, trošku tu hoří. Jo, a je tu horda. Takže zase nic pěkného. Ale jenže oni proběhnou ohněm, takže vlastně oni se zapálí a to byl Jackie. Ten je takový zlý zombík, který vám skočí za ramena a chce vás například strhnout do ohně. Nebo když Spitter, to je ta plivačka, jak má tu kyselinu, tak vás zatáhne do té kyseliny a ubírá vám tím životy a potom hodí a je velká pravděpodobnost, že umřete. A já si tu vezmu vrakovnici, ať já se vyhýlujem, když to není potřeba. Ale vezmu si tuhle a tak, vezmu si ji. A go, můžeme dál. Aha, to je smoker, který hoří. Nevadí. Super. Já teď nevím, jestli jdu dobře. Teď to vůbec nevím. Ne, no a tohle je například Jackie, že vám tak skočí za krk. Aha, byl tu boomer. Jak vás pozvrací tou žlučí. Jo, jdeme dobře, jak asi vidím. Se to nelíbí, vůbec se mi to vážně nelíbí. A tady jdeme blbě. Tak. Přebijeme rychle. Ztrácíme čas, jo. A tady už bude první save house. Je Spitter, tak to se mi nechce líbit, ani trošku. Vezmeme brokovnicové solo. Říkal jsem, že dáme pánvičkové, ale dneska bude brokovnicové. Pojď sem. No, ne, dobrá. Takže tak. Tady bude první save house a já nevím, jestli to mám už tady zakončit, ale stihneme ještě do druhého save houseu. Pojď sem, Rachel. Tak, zavřeme dveře. Zatím jsme v bezpečí, ale jenom pro zatím. Doufám, že se vám první část líbila. Zahrajeme vlastně na 2 save housey, takže dáme ještě tady tu jednu ulici a zakončíme to. Ať tu nenatáčím hodinu. Tak jo. Takže to takhle, vyhýlujeme se. Znova. I když máme 60. Počkej, dá se jenom kouknout, jestli tu jsou nějaké lékárničky. Aha, jo, jsou, dobré, pohodě. Takže se můžeme vyhýlovat. Potom si vezmeme jednu. Vezmeme si jednu lékárničku, náboje. Ale já si vezmu asi masínu nějakou, nebo jakože ať nám to lítá. Do toho už nemáme moc toho benzínu, takže si přepneme na tohle. Tak jo, OK. OK, dobře, tak to bychom měli. Asi ho bolí hlava, že se držel za ruku, za hlavu, pardon. Sráč, tady to buchne. Ne, tam to, ano, tak jsem to přesně chtěl. Ok, zapálíme. Dobré. No, já jsem tě viděl. No, mně se nepřijde, že jen tak. Jež, já se nemůžu strefovat. Au, to bolí. To bolí, hej, to bolí, vážně to bolí. Jako.
abys věděl. Ne, boomer. Ne, boomer, ne, jej, no mane. To jsem zrovna nechtěl. Ale vůbec jsem to nechtěl. Je to zlý. Spitter, zrovna Spitter. Je coach, leží, protože je na něm Hunter. Jo, ok, můžeme stát. Coachovi. No, Spitter. Taková analytička, která si vybudovala takový nějaký put sebezáchovy, nebo jak, nevím, jak bych to řekl. Je Molotov. Počkej, hodíme sem. Jestli je to přiláká i sem. Ne, chci pistolku. Jistě, přiláká je to. Vezmeme si pistolku a střílíme na nich. Ty krása, tady je hodně zombie. To bych nechtěl potkat. Tak je to dobré. Taková malinká schůzka zombie. Je, Jackie, ne, Jackie. Zase mi ne, zase moc. Bum. Jo, bum. Jaké střevo se tady táhne. To určitě není nic pěkného. A boomer. Tak to se omlouvám, že jsem ho rozstřelil týmu, se omlouvám. Dobré, já se tady zalezu a oni je vystřílí. Bum. Skovej se. A já hořím. Dobré, až to přestane hořet, tak půjdeme. Go, natáčíme nějakých asi 17 minut. Nevím to přesně. Ne, já nejsem takhle. Tak, ten boomer dobře rozstřelený. Tak to se mi ještě nepovedlo. A tam je Charger. Takže takový chlapec s jednou rukou. A který vás tak pěkně hnusně nabere. Má jednu ruku velikou a druhou malou. No, zrovna, že má pravou velikou, to nejedno, nebudeme se o to bavit. Každý si to doufal, že domyslí. Proč to tak asi má. Ale to je jedno. Tohle přebijeme na 15 dní. A zase si stojí. A oni střílí přeze mě a to mě bolí. On má boomerovu žluč. Je, teď na nás skočil Hunter. Jsem zamotaný dneska. A ještě hodím Molotov. Protože já tu někoho slyším. To je Spitter. Ne, Smoker. Ok, Smoker. Je po něm taková kouřová stopa, nebo jak bych to měl říct. A teď je tu i chrlička někde. To se nám nelíbí už vůbec. Ok, dobře. Taková baletka. Wow! Ok, dobré. To bychom měli. Jo, běžte a slyším tu Jackieho. A tak teď vystřílíme. Sice nevím, jak by to bylo v reálu, jestli by dali přednost tady téhle takové žluči, nebo lidskému mozku třeba, jakože bych to tak řekl. A došly nám nábojky a to se mi nelíbí, tak si vezmeme páčidlo, takový rychlý. O, ručičku jsem mu usekl, chudák. Chudák. Hlavička pryč. Já tu něco slyším. Jako kdyby to bylo... Tak, dali jsme si pilulky. Tak, vezmeme kanistr. Jo, a tady mě to strašně, vážně, opravdu mě to tady baví. Proto, protože mě bouchlo.
máme pilsky. Tady tuhle zbraň, to je brokovnice, nádherná. Tak, to máme 130, takže bum, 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 bum. Nekecám. Tady si stoupneme a pěkně to začneme střílet. Je, tam je Charger. Mně se líbí, jak mu lítá ta malinká ručička, to je srandovní. Je, Charger, no, to se mi nelíbí. Jako Charger se mi nelíbí. Aha, tak někdo zabil chrličku. Tak, dobré. Dobré to. Co to bylo? Je, to je ten Charger pořád, jak se trápí, chudák. Jo, aha, on umí vylist taky nahoru. Ha, tak nevadí. Jo, ok, pie bomba. To je ta bombička, jak je to pěkně přiláká pípání. Ale zatím to nebudeme používat. Pojďte za mnou, hoši. Já vás mám tak rád. Je, bum. Pilsky, ty nepotřebuje. Ne, Hunter teď nás ještě pozvracel, takže to bude asi než konec. No, jsem mrtvý. Takže jsem mrtvý. Abych to řekl takhle. A teď se nám hodí ta pie bomba. Pomožte nám, prosím, prosím. Husná. Teď se nám fakt hodí ta pie bomba, protože ho tam hodíme. Očekejte za bombičkou. No. Tak ne. Tak ne, dobře. Díky, že mě Rochelle ošetřuješ. Tak. Máme 80, nemusíme si dávat ani pilky. A vezmeme molotov. A já mám takový zvláštní pocit, že tu bude tank. Takový vážně hodně hnusný zombie. Vlastně, já jsem ti ustřelil nohu. Já jsem mu ustřelil nohu? Hustý, tak to se mi líbí. Tak něco je. To je podle mě nějaká. Je, Charger, dobré. On se ten Charger proti vám rozběhne a on vás prostě nabere jak nějakým bodíčkem, nebo prostě vás strašně, prostě se rozběhne proti vás tou velkou rukou, kterou dělal. Teď jsem mu rozstřelil lebku. Jo, teď jsem mu rozstřelil, no a ten Charger se vám proti vám rozběhne a nabere vás tím. A tady je takový malilinký trošku obchod s zbraněmi, ale my si ho teďka nemusíme kupovat. A já bych to tady nejspíš stopl. To si ukážeme v dalším díle. A udělal bych takovou hranici, že za tak 20 lajků bych udělal další video. A dejte mi, takže dávajte prosím vás lajky. Jestli chcete i odběry, já určitě chci. Takže odběry, lajky. Podporujte mě prosím vás do komentářů. A díky, tohle je asi z mé strany všechno. A takže asi ahoj. Nechte toho! Ještě natáčím. Tak jo, čau.